se, nakloníme se k sobě. Stojí ti vlasy, můj větrový bombone. Nesleduju tě, že tohle to se nemůže. To by ti přijedou hatry, co si vysleče. Neházej kamene, neházej kamene. Náčelný, nabídne barve si tě náš pevný, ale a světa je zásadní tým, do kola zlova teď tě známe údy. Člověk je tu náčelníkem, taky tě chvíli zabili nám se zbýhlem, a hned je tady zásobí se, bo dávno zapače si k táboráku. Deska Zabít jazz, jsem se dozvěděl až teď, že se to tak jmenuje. Takže já jinak hraju jazz. Teď ho zabijem pivem, ale chci popřát desce hodně úspěchu, ať se prodává, všechny zásoby zmiznou do 2 měsíců a ať se muzika hraje všude možně, i v rádiách, i všude, kde je to možné, v autách. A ať vám to funguje prostě, kluci. Je to tam, potles. Vojto, díky. A kdo chce CDčko pokřtěné? Evans kam? Do 30 let. Jestli bude nějaká deska ještě, tak si tam. Jako šatnář. Prázdnil se zbláznil, váš posvětla má kruhy. Prázdnil se zbláznil, mouchy sněstl si tě. Prázdnil se zbláznil,
než jste někdo druhý. Během prázdněn se zbláznil a bude to tak lepší. Let's see what's out.